had a good time, especially when we're feeling. Ahojte lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tady hrajeme s Borisem, Štinaza. What's up? Jo a já budu dokonce natáčet nějaký hry, což bude někde v listopadu a v říjnu, nebo v prosinci. V září budu hrát Xbox, nebo v září, nebo jakoby v říjnu, v listopadu a v těch měsících. Proč tomu říkám? Protože já budu hrát třeba Steam hry, budu hrát na počítači věci a nezapomeňte, lajkuj, odebíraj, sdílej, ukaž to vašim rodičům. To, co jsem vůbec myslel, a my tady hrajeme Fortnite, tohle je druhý video s Borisem, co hrajeme Fortnite. Jo, a ano, přesně, to ještě budu hrát na takovým počítačový hry jménem NVIDIA GeForce Now, kde budu hrát Rocket League, Fortnite, no Fortnite spíš na Xboxu. Možná Gus Duck, jestli bude v komentářích, protože Gus Duck jsem jak dlouho nehrál, budeme ho hrát s mým kamarádem Bando, jako by Andrej, se tak jmenuje. A my kam podáme, Kam chceš. Ok, takže já bych padnu na bendinku. Na tom Nvidia budu hrát třeba Ghost Runner demo, třeba El Diablo, což je hra, která baví mého táty, nebo třeba Brick Ricks, což je takový Lego, to je taková Lego hra. A já už nebudu kecávat a teďka už jsme tady, vlastně teďka jsem padl, mám tady už Oregano a ještě SMGčko. Boris ještě nepadl, jsem se chystal spadnout. Až teď. Teď, přesně. Au. Kámo. Fialová zbraň nějaká. Nice. Příští rok budu natáčet nějaký počítačové hry, třeba i starý. Možná starý hry. Že vy v komentářích pořád říkáte, zahraj si tuhle hru a nebojte, ty hry možná zahraju v prosinci nebo příští rok. Jo a v říjnu budu natáčet s Borisem Minecraft. Hide and Seek. Ano, Hide and Seek, což bude takový Halloween speciál, protože v říjnu nebo v listopadu je Halloween takový Hide and Seek. Tohle natáčel Tomáš Krech, ten mě nejvíc bavil, už ukončil YouTube kanál, teďka mu je nějakých 18 let. Nebo 19, už je hrozně starý. Už je to takový teenager. Není starý. No jako, no už je to takový puberťák, je to teenager. YouTube začíná v roce 2013, to byl rok, když jsem se narodil, a Boris dokonce. No, první video bylo v září, takže to ještě Boris nebyl na světě, ale já jo. Já jsem byl měsíc později a taky... Tady Capek je tady, tady máš ty kebabe!
A kam tady je mytika? Hej, hej, zkus tohle, počkej. Zkus to. Boris moc nehraje Fortnite, takže neví, co to je. A já mu ukazuji, co to je. Nebo já ti ukážu, co to dělá. To říkáš, co? To... To dělá ta mytika. Koukni, počkej. A třeba to dám tam. To je nice. Bohužel, já ti to dám. Vy jste si říkali, proč moc nenatáčím a se soustředím na školy, na tréninky. Já dělám předmětně, tak čau. Bohužel jsi už musel končit. Nikolaj to samozřejmě dohraje. Mám to dohrát. Prosím. Moc tě prosím. To nevím. Prosím. Ono to skončí za nějakých 12 minut. To skončí za 10 minutek. Tak lidi ještě můžu hrát. A takže Boudy se ještě neloučí. Hele, pizza! Pizza, pizza, pizza! Pizza, pizza, pizza! Ej, Boudys! Boudys! Pizza, chytaj pizzu! Malce se šel nahoru. A jdu za tebou. Aha. Ty jdeš kam zase? Já ti chci ukázat pizza. Pizza, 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 pizza! Pizza, pizza, pizza! Pizza, pizza, pizza! Wow! Divačo. Hej! Uj, kamo, ty kam zdrháš? Pizza! Pizza, jaja, pizza. Pizza je dobrá. Kámo, pizza s houbou. Já myslím, že tam bude třeba pizza s rajčatama. A teďka, kdo si dá pizzu s ananasem? Já, mě to už... Zkusil jsem pizzu s ananasem a je to dobrý. Ne, nechápu. Chápu, že Italové to nemají rádi. Ale nechápu ty, kteří jsou na světě. Něco vám řeknu. Rajčatová omáčka je ovoce. Ale ananas je taky ovoce, takže mindblowing. To se vám vybouchnul mozek. To je tady nějaký AFK cápek. Vyrádi. Kam to je ten cápek v zloby, jak jsem ho viděl. Můj táta mi tohleto video zedituje tak, že to cápka, jak jsem viděl, tak on editne toho cápka, co byl v lobby. Komu? Prosím! Ne! Come on. Ten má málo, ten má strašně málo. Nice. A ještě poslední. Nice. Pojď rychle. Jsem měl málo. Sprejoval k prase ten boss. Co je to za kartu? To je do trezoru.
No tady je trezor, pojď za mnou. Hele, tady. Nejsou to cápci, jsou to boti, to jsou takový ty gardi. Hele, kamera. Aha. Tam je zóna. Kam já se potřebuju vyhýlovat. Dobrý, tady, tady to. Počkej, já se potřebuji, sprintnout do tý. Tak pojď. No kde jsem? Já jsem šel do toho trezoru. Tak. Tam já potřebuji brokádu. Nice. A pojď rychle. A to je nějaký trezor malý, malý. Aha, on je otevřený. Vy jste si říkali, ne, nemám volek, já prostě vždycky vím, že tady ten malinký trezor se spavne. Ale já si můžu něco koupit s klíčem. Já si koupím zlatou brokádu. Nice, mám zlatou brokádu. Oj! Motorka! Pojď nasedni! Prodávají. Kam ty to... Hape! Aha, to je slepica. Slepica! Hezky pěkně, ty jsi spletl. Ty jsi dobrý, kámo, ty jsi se spletl. Chicken s cápkem. To se stává, já si taky třeba spletnu. Prase s cápkem. Trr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 r
kráso. Ty seš, kámo, politiko, kámo. Jak to říct, kámo, ve, seš Elsa. Let it go. Že bys měl, ale tady taky. Asi tak. Ale tady taky. Ty co to je? To si vem. Proč? Zkus to být. No, se ti to došlo. Co si mám dát? Mám ti dát tu věc, nebo nechceš? Jakou? No tu, co jsi zkusil. A kolik jich máš? 3. Pak počkej. Inspektor. A teďka nevím, jestli je můžu jako dát na půl.
Asi ne. Sivan. To je první hra jakoby v tady tom updateu. Bouris, a kdyby jsi se říkal, co je ta lama na zadě, tak ty máš takový ten kles, že musíš se dostat do top, nevím, 4, top 20, aby se třeba jakoby dostal do, jak to říct, já už mám fialovou kamzíka, fialovýho kamzíka, nebo jakoby mám modrýho a teď potřebuješ jako splnit ty úkoly, jako se dostat do top 20 hráčů, abys dostal ty lamy. Potřebuješ je splnit 10. Já teďka mám splněný 2. Jedu do zóny s autíčkem! Kam tady další rift? Tam tady je legendární čestka. Nice. Hej, Luky! Potřebuješ healy! Potřebuješ healy, kamaráde. Pff, tady máš i busy top. Víš, on ti tu dává strašně rychle hápy. Co jsem si vzal? Vál. Je lepší ta fialová nebo zlatá? Zlatá. Já jdu do zóny. Počkej. Počkej. A! Někdo ho rebootuje. A já budu! A já jsem poslouchal. Ale tady jsou cápky. Ty fače, to co je za cápka. Mám high ground! Co si o sebe myslíš? No a ty budeš za chvilku mrt. Ty co je? No máš se půjde! Sorry, já tě nemůžu vzít. Nebo počkej, já to risknu. Já se pak vrátím tam pro ty zbraně. OK. Tak pojď, Gabo. Počkej, tady je další. Doufám, že padne nějaký hýl. Kamu. Nic nepadlo. Kamu mohu? Dobre. Chtěl rebootnout do Brutalu, jestli to stihnu. No, potřebuju rychle jako. Prosím.
Kámo, díky. Ho! A dělej! Nice. Jsem se teďka vyhýloval něčím. Kámo, ještě že tam byl ten barel. To mě nejvíc zachránilo. Yes! Jsme venku! My to za chvíli už dohrajem. To už bude mít dohrajem. Hele, tam je někdo! Tam má. Na druhé straně. Ty řekne. Tady je někdo. Ty kaž. Jsem tady někoho slyšel. Jo, tady! Dead? Já, kámo. Já už jít tamhle. Nahoře? Jo, tady. Nice, já jsem ho zapoval raketometem. Hej, kapo, a dáš mi tam to? To je jak s tím líták. Jo. A ty jsi zůstal totální štětlo. Tady máš Brexy, ty kebabe! Poslední hráč. Já tě nestíhnu, sorry. Ne. Cože? Víka už teď měl malou HP. What the fuck? Jo, mám. Já to vědu editu tak, že to je takový nubák prostě. Tak čau. Musíme končit, tak, nebo budu si končit. Jděte se krásně a ahoj.